Bertrand s Milanem Zatloukalem a už je zbylá dvojice 9 Candle in the Wind a číslo 10 Old Beer. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní třetí dostih cena Office Depot Handicap čtvrté kategorie na 2000 metrů od startován 10 aktérů na 2-kilometrové trati. Do čela dostihu přechází po startu Sheikha Zuza, na druhé pozici Velrisk, pak následuje na třetí Montepuccini, za ním je to na čtvrté pozici Candle in the Wind. Dále ve středu pole na bariéře Latry, vedle něj ve druhé stopě Dariane a z nížku je to Katy Princess. A zadní část kompaktního pole pak tvoří Kilona Creola Tiger a spolu s ní také na té vnější straně posouvaná Candle in the Wind. Koně jdou na protilehlou rovinu a Sheikha Zuza si vypracovala náskok zhruba 5 délek na druhého Velryska, třetí je Montepuccini, na čtvrté pozici teď následuje při výběhu na protilehlé rovině Katy Princess, ní je tam také Candle in the Wind, dále pak následuje Latrip společně s Dariane Oldbeerem a za nimi v zadní části pole Creola Tiger a Kilona. Koně jsou v polovině dostihu, do cíle zbývá 1 kilometr a v čele stále pracuje s náskokem 2-3 délek Sheikha Zuza s amatérkou Linkou Rájovou v sedle. Na druhé pozici je to potom Velrisk a soupeři už se k Sheikha Zuze dotahují na nepatrný rozdíl necelé 1 délky. Sheikha Zuza stále v čele, Velrisk už blízko na druhé pozici, třetí Montepuccini, čtvrtá Candle in the Wind. Na páté pozici pak následuje Latrip, na šesté je tam Katy Princess, sedmá je Creola Tiger, osmý Old Beer. Na deváté pozici následuje potom předposlední tedy Dariane a pole uzavírá Kilona. Polovina oblouku do finiše, zbývá v této chvíli zhruba 500 metrů a vedle Sheikha Zuzy už se objevuje na druhé pozici Velrisk. Koně točí do finiše, Velrisk tam ale hodně bočí a ztrácí cenné délky. Vedle Sheikha Zuzy naopak finišuje Latrip a spolu s ním vybíhá dopředu i Montepuccini. Posledních 300 metrů do cíle, Latrip, Montepuccini, za nimi potom snaha Oldbeera, dále stále ještě u bariéry Sheikha Zuza. Na vnější straně dráhy zatím nikdo dopředu a teď je to Latrip, který má délku náskoku před Montepuccinim a Oldbeerem. Na bariéře stále ještě Sheikha Zuza, ale zdá se, že to bude buď Latrip nebo Montepuccini. Montepuccini je znovu ve hře, ale bude to zase Latrip. Latrip těsně před Montepuccinim, pak Sheikha Zuza, Oldbeer a pátá by měla být Dariane. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu Office Depot, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 1 Latrip ze stáje Hipospol Velká chuchle s žokejem Janem Wernerem.